Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, máme něco kousek po 19. hodině a ať nás posloucháte přímo v živém přenosu v rádiu anebo na kanále YouTube, v obou dvou případech vás zdraví Vítek a přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech tohoto pořadu. Český stát vytvořil lákavou pobídku, ve které si chtěli investoři, podnikatelé a občané zajistit vysoké příjmy z fotovoltaických elektráren. Ovšem původně výhodné podmínky začal rychle měnit. Někteří měli elektrárny hotovy několik měsíců před koncem roku 2010, ale nebyli připojeni. Jiní naopak neměli šanci vůbec, přestože vlastnili například patent na solární aplikace a byli uznávanými odborníky v těchto oblastech. Ve finále zůstali na scéně jenom velcí hráči z party solárních baronů, která si měla solární legislativu s vybranými politiky a advokáty předlobovat. Proč se do rady Energetického regulačního úřadu nominují lidé, kteří podle Aleny Vitáskové stáli za solárním boomem a vytvořili podmínky pro jeho vznik? Kolik budeme platit vlastně za elektřinu? Bude se cena za ní zvyšovat rapidně i v příštích letech? Existuje způsob, jak tomu zamezit? Dělá proto ERÚ maximum, anebo se vracíme do doby, kdy se před zájmy občanů předřazují zájmy samozvaných skupin s přístupem k veřejným penězům? Podíváme se také na vývoj hlavně situace kolem občanů poškozených státem, pozastavíme se nad skandální kontrolou podmínek věznění doktora Davida Ratha státními zástupci, dojde také na milion chvilek politické neziskovky nebo volbu doktora Stanislava Křečka za ombudsmana České republiky. A já už tady vítám Alenu Vitáskovou po zhruba dvou měsících u nás na Svobodném vysílači, předsedkyni institutu Aleny Vitáskové. Aleno, hezký večer, vítejte. Hezký večer a děkuji za pozvání. Pojďme se úvodem podívat vlastně úplně na tu nejdůležitější věc, o které si budeme povídat v dnešním programu, a to je, jak pokračuje iniciativa občanů poškozených státem, o které jsme si povídali vlastně v prosinci, pokud jste to, milí posluchači, neslyšeli. Vřele vám doporučujeme, abyste si stáhli, respektive našli na YouTubeovém kanále prosincový pořad s Alenou Vitáskovou, ve které jsme vlastně představili tento institut, ani ne tak institut, jako spíš manifest občanů poškozených státem. Podrobně jsme vylíčili vlastně jeho vznik, průběh, jakým způsobem byl nastartován a co je vlastně jeho zásluhou a cílem. Protože proběhlo také zasedání signatářů tohoto manifestu naposledy 10. ledna v Praze. Potom proběhlo i 19., to znamená ve středu. Jak probíhala ta zasedání a jaké jsou vlastně plány v blízké budoucnosti? K manifestu IAV občanů poškozených státem a doposud mlčící většině, tak jak jsme manifest nazvali, mohu s uspokojením říct, že je o něj obrovský zájem. Vysvětlujeme nyní přístupnější cestou občanům, o co se vlastně jedná. Stát odškodnil v miliardách korun občany a instituce poškozené minulým režimem. Snažili jsme se jako společnost vypořádat z minulosti a napravit křivdy a škody, které těmto občanům byly způsobeny. Mnohdy se však stalo, že ti, co měli skutečný nárok na odškodnění, doposud odškodněni nebyli a různými nekalými praktikami byli odškodněni jiní, kteří nárok neměli. To je teď tečka za minulostí, jak se stát vypořádal vlastně s občany, kteří v těch minulých režimech byli poškozeni, říkám v minulých, protože církevní restituce se týkaly i minulých režimů, jak církev byla údajně poškozena. No a my jsme jako v manifestu občanů poškozených státem se zabývali novodobou historií, novodobým poškozením našich občanů státem, to znamená za těch posledních 30 let naší demokracie. A my jako doposud mlčící většina a občané této země požadujeme rovněž řádné odškodnění nás občanů, živnostníků, podnikatelů a firem, kteří byli státem poškozeni v novodobé historii. Přece i my máme nárok na to, aby nás za křivdy a škody, které nám stát způsobil, aby nás také odškodnil. Je to naše vlastně lidské právo, je to naše základní lidské právo. A já si myslím, že tentokrát si ho již nedáme vzít.
My bychom si měli všichni uvědomit, každý občan, že primát občana je nad státem, že my jsme nad státem, my jsme nad politiky. My jsme si politiky zvolili proto, aby nám obhospodařovali náš majetek, náš stát. Oni by měli sloužit nám, ne by my jim. A jestli nás stát poškodil, tak stát nás musí odškodnit. To, že se do jisté míry bavíme teď o odškodnění a původně manifest vypadalo, že je zahajován kvůli vymahatelnosti práva a spravedlnosti pro občany našeho státu, že chceme nápravu státního zastupitelství a odvolání nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana s celým jeho vedením, že chceme přijetí zákona o osobní odpovědnosti státních zástupců, že chceme skoncování s nedůvodným vazebním omezením svobody a důkladné nepodloženým obestavováním majetku, což je důležité zase, že chceme zřízení speciálního orgánu pro šetření kárných žalob a trestné činnosti státních zástupců s pravomocí prošetřovat a žalovat, s možností řešit případy i zpětně. A že chceme postavení tohoto orgánu pod dohled veřejnosti. To znamená zřízení občanského dohledu náhodně vybraných občanů, taková malá velká porota, která bude dohlížet na prošetřování těchto kárných provinění a eventuálně trestních kauz státních zástupců. No a že chceme také náležitou ochranu pro oběti a svědky trestné činnosti. No a to poslední, co jsme měli, což je ta priorita toho našeho manifestu, je řádné odškodnění pro občany a firmy poškozené státem a odpovědnost státu za odškodnění i zpětně. To, co jsem vám řekla na počátku, tak je spojená nádoba. Bez nápravy, vymahatelnosti práva a spravedlnosti státního zastupitelství nemůžeme dosáhnout na změny zákonů a řádné odškodnění našich občanů a firem, které novodobá naše společnost poškodila. Takže tato spojená nádoba se popisuje dneska v různých letáčcích, aby občané tomu lépe rozuměli, o co vlastně tady jde, a proto začaly vznikat a rozšiřovat se sekce, kde jednotlivé skupiny poškozených občanů se začínají prostřednictvím manifestu formovat. A já vám některé ty sekce řeknu, protože se nám to opravdu rozšiřuje denně a mnohdy jsem byla já překvapená sama, tak jak jsme měli zmapovanou společnost a poškození občanů, jakým způsobem vlastně dochází k poškozování finančnímu, osobnímu. Jakých odvětví vlastně se to týká, že? Protože člověk je překvapený, do čeho všeho se to může pronikat. Úplně přesně. My jsme třeba definovali a ta skupina začala pracovat podnikatele a živnostníci poškození státem. Jsou to podnikatele, kteří byli likvidováni například ve vykonstruovaných trestních kauzách, nebo finanční správa, takzvaná ta akce, na kterou si asi mnozí vzpomenete, klekneme na ně, kolik firem bylo takto zlikvidováno. Myslíte daňovou Kobru přímo finanční správě? Ano, ta část. Tady berme v úvahu, že jestli vám obestaví účty, majetek, tak je po firmě. Mnohdy se dostáváte do situace, že se stává téměř bezdomovec, když takto 3 roky pak řešíte svůj nárok a dejme tomu, že máte to štěstí a trefíte na spravedlivého soudce, který zná zákony a ty zákony umí také vyložit, a prokáže se, že celý ten útok té finanční správy byl nezákonný. Ale vy máte rozvrácenou rodinu, zdraví, majetek, který jste celou dobu nějakým způsobem tu firmu možná 20 i více let budoval. Takže to je ta oblast, pak je to vykonstruované insolvenční řízení, exekuční podvody a samozřejmě, že do této oblasti také patří podvody v privatizaci. Takže je to taková velká skupina, která je určitě v
tom poškození ze strany státu markantní a budeme se určitě bavit později o miliardách korun, kde to poškození těchto firem a živnostníků může dosáhnout ty miliardy. Pak máme občany poškozené, další skupina je občané poškozené justicí a rodiny občanů poškozených justicí. To jsou nezákonné trestní stíhání, vykonstruované kauzy a to nemyslím jenom u určitých pozic v té státní správě nebo na těch vysokých pozicích, ale týká se to i úplně obyčejných občanů, na kterých se vyřádil nějaký psychopatický policista nebo dokonce i státní zástupce. Takže je to celá skupina a tady tato oblast už má vytvořenou taky vlastní de facto spolek, kde se sdružují tito občané a přistoupili rovněž k manifestu a je to ta jedna sekce v tom manifestu. Pak je to další sekce, to jsou úředníci, policisté, státní zástupci, soudci a dokonce i někteří politici, kteří byli perzekuováni ve vykonstruovaných procesech na objednávku. Byli nepohodlní z nějakého důvodu, že třeba poukázali na nezákonné jednání a snažili se z titulu své funkce o nápravu. I zde máme již své zástupce, nebo zde máme zástupce těchto poškozených občanů vysokých státních úředníků a já očekávám, že bude narůstat, jakmile budou ztrácet ostych nebo obavu. No a absolutně markantní skupina, kterou jsme nazvali pracovně, tu sekci je ukradené střechy nad hlavou. Jsou to občané poškození v oblasti bytové politiky státu. Patří tam nezákonná privatizace bytového fondu. Patří tam podvody v developerských projektech v oblasti bytu. Jsou to zmařené investice občanů do bydlení. Takže tam to je třeba škála, kdy občan do bytu, který byl v té době, dejme tomu ještě OPBH, a on tam investoval s jejich povolením své peníze, zvelebil si ho a pak o to přišel, nikdo mu to nenahradil. Takže je to obrovská skupina, která teď začíná vytvářet a stahovat všechny občany a různé spolky, které v této oblasti se brání tomu poškození. Nemalá skupina je také občané poškození ve zdravotnictví. To jsou ti, kteří skutečně nedostali pak ani řádné odškodnění. Takže je to skupina, která vzniká, ale už se k tomu hlásí a už chce a dotazuje se, jestli oni taky budou patřit k manifestu. Ano, budete patřit v manifestu, tato sekce vzniká. No a pak je tu něco, co zacloumá asi všemi. A to jsou občané poškození v oblasti finančního sektoru. To jsou kampeličky, banky. Ano, to jsou ti občané, kteří si chtěli spořit a o ty své úspory přišli. Byli rozkradeny a oni dostali nějakých, já nevím, 6% z těch úspor. Stále se ještě někteří tahají po soudech. Většinou to jsou seniori, kteří si šetřili na stáří, šetřili si, ať si přilepší k důchodům. Takže to je obrovská skupina a zde odhadují škody minimálně v miliardě korun. Pak to jsou občané poškození takzvaným šmejdím biznisem. O tom jsme taky hodně vysílali, vy jste vysílali i s kolegou Prouskem. Takže to je obrovská skupina, zase většinou to jsou seniori, kteří se byli podvedeni. Proč je stát nechal podvést? Proč šmejdi biznis měl takový rozkvět, že i 4 miliardy ročně se v této oblasti zmizely? Takže to je tato skupina poškozených občanů. No a pak pochopitelně máme další a to je občané poškození řadou špatných rozhodnutí politiků
A teď to je například v oblasti vodárenství. Zde máme celý spolek Pravdu o vodě, protože my občané jsme poškozeni. My platíme ty obrovské ceny za pitnou vodu a my se díváme na to, jak je vodárenství vybydlováno a jak možná voda bude tak nedostatkovým zbožím, že budeme na ní doplácet ještě víc, než si dokážeme vůbec představit a než nám to peněženky dovolí. No a k této oblasti patří samozřejmě i energetika a to jsou dotace do energetických především podporovaných zdrojů a další věci, kdy se dostáváme do situace, že cena energie bude tak vysoká, že bude jen pro bohaté a bude tak nedostatkovým zbožím, že bude zase jenom pro bohaté. Takže to jsou zachycené poslední oblasti, kde vznikají sekce a samozřejmě, že budeme připraveni rozšířit, pokud odhalíme další poškozené občany, tak jsme připraveni rozšířit ty požadavky nebo ty požadavky poškozených občanů a vyjednávat pak na náhradě škod. Tak jsme to udělali v restitucích nebo v jiných nárocích, které způsobil bývalý režim nejen občanům, ale i institucím. Vyrovnali jsme se, takže se chceme vyrovnat i teď. A nechceme to za 10 let, za 100 let. Chceme to teď hned. My žijeme teď. Vy jste v tomto vašem úvodním slovu v podstatě představila základní sekce páteřní sítě občanů poškozených státem, respektive tohoto manifestu. A možná se všichni podivujeme nad tím, do jakých sfér, do jakých odvětví až všude zasáhl tato možnost vlastně v rámci podvodů. Je to samozřejmě velký problém, který prostupuje českou veřejností. Začíná se opravdu rozjíždět ve velkém, a to skutečně ve velkém. Předtím vlastně musíme ještě říci, že lidem, kteří se mohou cítit poškození, tak ať vás kontaktují nebo ať nás na Svobodném vysílači, my vám to potom samozřejmě přepošleme, zda i oni se mohou stát právě těmi signatáři manifestu občanů poškozených státem, pokud se cítí být poškozenými, ať to s vámi rozhodně konzultují. Nicméně, chtěl bych se zeptat, jak vůbec filtrujete, zda byli tito občané, tito všichni občané skutečně státem poškození a že nešlo třeba jenom o domnělé spáchané křivdy státem na nich, aby to ve finále neubíralo na vážnosti institutu, který tyto případy shromažďuje. Je to možné nějakým způsobem filtrovat? Prosím pěkně, já bych to teď upřesnila. Na webových stránkách www.manifestiav, to je dohromady, .cz, takže ještě jednou www.manifestiav.cz jsou do jisté míry podrobnosti, které teď budeme znovu upravovat, tak aby to bylo pro zájemce účasti na manifestu více transparentní, čitelné, pochopitelné a máme to rozděleno do dvou částí. Ta první část je podporovatelé, ti kliknou anebo podepíšou arch bez jakýchkoliv dalších údajů, abychom viděli, že podporují naše kroky k odškodnění společnosti a k nápravě vymahatelnosti práva a spravedlnosti. Ti, co chtějí být signatářem, tak tam mají kolonku a vyplní, že chtějí být signatářem. Signatáři pak dostávají více informací, jsou zahrnutí do těch jednotlivých sekcí a jsou pravidelné porady jednou měsíčně. Nyní se připravuje, že z oblasti signatářů vznikne grémium a řídící výbor, tak abychom lépe uřídili celou tuto činnost. Samozřejmě, že součástí úplně všeho, bo nad tím vším, je příprava podkladů na změnu legislativy, protože samozřejmě všechny tyto kroky musí být pak zákony a legislativou schváleny, zákonodárci schváleny, takže se připravuje celá řada podnětů k změně zákona, tak aby mohlo dojít k nápravě. Na tom, to je vlastně sekce, nebo sekce, to je skupinka kolem toho připravovaného řídícího výboru, která se již začala zabývat a zabývá touto oblasti. A teď, jak my filtrujeme, kdo je občan poškozený státem, to teď my nebudeme dělat. Ano, přihlásí se úplně každý. A my teď v této fázi jsme jenom rozlišovali, že vůbec existuje další poškození, než jsme původně očekávali, protože jsme měli nějaké 4 oblasti. A teď nám narůstají další a my vyhodnocujeme, ano, je to pravda. Kampeličky, teď oni ty lidi okradli. Jo, nemůžeme říct,
sorry, nic se nestalo, přišli jste o úspory, které už v životě si nenašetříte. No tak my je musíme odškodnit, my jsme to jako stát připustili. Stát, který má sloužit občanům, my jsme připustili, aby vás okradli, my jsme na to udělali možnost. Takže ty další kroky, prosím, bude v těch jednotlivých sekcích, tam, kde jsou ty skupiny, protože třeba za Kampeličky už je skupina, která hájí jejich práva a snaží se u soudu domoci svých práv. To všechno tak to bude. Tito lidé se budou dále všichni u soudních institucí domáhat svých práv, budou mít rozsudky, to všechno poběží, ale u toho bude druhá kolej a to bude odškodnění, protože tam nebude patřit jenom to, že já nevím, v H systému přišli o všechny úspory, 30 let se tahají, jestli tam mohou bydlet nebo nemohou bydlet, třikrát zaplatili své rodinné domky a teď jim řeknou, že se znovu musí vystěhovat anebo znovu zaplatit v nějakých dražbách. Takže ti lidé přišli také o zdraví, přišli o radost ze života, takže oni mají ještě další a další škody, které by měly být odškodněny. A jak to budeme selektovat? To se selektovat bude až v následných krocích, protože my pak začneme vyčíslovat za jednotlivé ty sekce škody, které tam budou občané dokládat, že mu vznikla škoda milion, dva miliony, 100 000, miliarda. A pak budeme předkládat zákonodárcům, vládě, tak tady je poškozeno občanů v této oblasti za miliardu, v této oblasti za 10 miliard, v této za 20 miliard. Takže se toto zmapuje. No a pak samozřejmě musí být zákony, minimálně dva, čili zákon na odškodnění občanů v té novodobé historii, že? A pak musí být samozřejmě zákon, že je stát zodpovědný za odškodnění a to i zpětně, protože dneska stát není zodpovědný za odškodnění. Když vás 7 let táhají po soudech, udělají, zničí vám život, zdraví, zničí vám rodinu, zničí vám práci, tak pak se musíte domáhat u ministerstva spravedlnosti a u soudu vy odškodnění, když jste zproštěni, že? Tak se vy domáháte a pak to skončí tím, že vám dají možná pár korun a ani to ne. Tak my chceme, ať ta zodpovědnost přejde na stát, že on je zodpovědný vás odškodnit a ne, že vyběháte za ním a opět jste ten prosebníček s čepicí v ruce a prosíte ty, které jste si zvolil, kteří byli povinni konat, kteří byli povinni hospodařit s majetkem, který ten občan mu svěřil a občan pracuje pro ten stát, odvádí daně a oni ty daně jako stát utrácí mnohdy takovým způsobem, že je rozhazuje do nesmyslných dotací místo, aby sloužili skutečně občanům. Takže jsou to další kroky, které budou nastavovat a naskakovat, my budeme o tom informovat, nejde to udělat všechno najednou samozřejmě, ale musíme brát v úvahu, že občané, kteří se nepřihlásí o své nároky, tak zjevně nebudou mít pak možnost nároky později uplatňovat, protože restituce taky byly pak vyhlášeny na nějakou dobu, kdy jste se mohl hlásit a chtít v restitučním nároku roku návrat nějakého majetku anebo financí. Takže i tak to bude určitě později zákonem omezeno. Hovoří Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Vy posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme dál. Příjemný večer. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, je stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Provází nás dnešním večerem, od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o manifestu občanů poškozených státem, což tvoří naše hlavní téma dnešního večerního programu. My jsme se před písničkou bavili a já jsem to také i naznačil, že ten institut, mě pořád nabíhá to slovo, ale manifest občanů poškozených státem, že se rozjíždí opravdu ve velkém a to nad očekávání vlastně s jakým byl ten manifest založen a opravdu je to něco neskutečného. Řekli jsme si nebo prozradili jsme si také, že lidé mohou přijít na tu webovou prezentaci a kliknout přímo na kolonku buď signatáře a nebo člověka, který bude jenom podporovat tento manifest. Nicméně kolik dalších nebo nových osob se vám
přihlašuje, když jsme tady naznačili, že se to rozjíždí ve velké. Máte nějaký monitoring, statistiku, kolik lidí se vám za ty dva měsíce od prosince, co jsme spolu měli pořád naposledy, přihlásilo? Prosím pěkně, já bych ještě doplnila informaci, kterou jste podal. Ještě je možné uvést vlastní kauzu, kterou zveřejňujeme, a rovněž ji napíšete přímo do kolonky kauz. A tam de facto, jak si pročítáte ty kauzy, tak zjišťujete, jak rozsáhlá je vlastně ta možnost poškodit občana, v jakých skutečně oblastech. A občané, když to pak čtou a řeknou, ježišmarja, toto se stalo také mně. Takže nám doplňují vlastně v těch kauzách i to povědomí těch ostatních, kteří se eventuálně na web podívají, tak řeknou, teď já mám stejný příklad. Takže v této chvíli máme podporovatelů asi 25 tisíc a máme asi 40 signatářů. Tak to je neuvěřitelné. Jenom se ve stručnosti vraťme k prvnímu zasedání signatářů tohoto manifestu 10. ledna v Praze. Jak probíhalo to zasedání, jaké jsou plány v blízké budoucnosti, jsme si prozradili před písničkou, ale jak probíhalo to samotné zasedání, co nového jste se tam dozvěděli, protože to bylo historicky vůbec první zasedání tohoto manifestu. Ano. Na tom prvním zasedání, které bylo trošku jiné než ty následující a než ty následující budou, tak na tom prvním zasedání de facto každý ten přítomný signatář řekl částečně, proč se signatářem stal a jaký má on svůj osobní příběh anebo příběh svých přátel, který je z jejich nebo z našeho hlediska poškozením občana v tom nejhorším, co může být na právech, na zničených životech. A takže to bylo víceméně takové představení a tam jsme právě definovali jenom několik těch sekcí, že je nutno začít pracovat v sekcích, protože to bylo tak různorodé. Takže člověk za chvíli nevyznal. Že jsme řekli, to nejde dělat jako v jednom balíku, to se bude muset rozdělit. No a za ten měsíc de facto od toho zasedání v lednu, tak se to rozrostlo tak, že nám vznikají další a další sekce. Nicméně kromě spolupráce se Svobodným vysílačem jsme zahájili spolupráci, nebo je zájem o rozhovory s našimi signatáři i v dalších médiích, pochopitelně, že to nejsou veřejná média, tam o nás zájem není, a nebo veřejnoprávní, ať to doplním úplně přesně. A takže probíhá teď jednotliví signatáři, tak jak jsou pozýváni, tak prostě chodí a mají rozhovory, proč se stali signatářem a co očekávají od manifestu. Takže se začíná do povědomí lidí dostávat to, že nejsme politická strana, která má zase tisíc bodů svého programu, z kterých splní možná jeden, protože řekne, že nemohla splnit všechny body, protože koalice chtěla jiné a opozice chtěla jiné a skončí to zase na nějakou bramboračkou. Takže my nejsme politická strana, nemáme tyto ambice, my jsme občanská veřejnost, my jsme občané, kteří vyžadujeme, požadujeme a budeme velmi aktivní v tom, že politici, kteří nám mají sloužit, budou muset se s náma bavit a budou muset začít řešit naše problémy, problémy, které nás bolí, ne ty jejich žabomíší války, které v této chvíli vidíme, že se stále řeší v parlamentu. Nicméně připravujeme a pravděpodobně to proběhne velký seminář 8. dubna. Ten seminář by měl být v parlamentu, mělo by to být právě vymahatelnosti práva a spravedlnosti a k poškozeným občanům a tam bychom měli i za jednotlivé sekce mít vystoupení, takže se do jisté míry na to teď intenzivně připravujeme, kromě dalších kroků, které pochopitelně děláme mimo to, co zveřejňujeme. Ty další kroky jsou, že dostává paní ministryně spravedlnosti Marie Benešová celou řadu podnětů a podkladů, doložených podkladů o vlastně křivdách, obrovských křivdách páchaných na občanech.
že dostává plnohodnotné podklady o trestné činnosti orgánů činných v trestném řízení a státních zástupců, o zametání těchto kauz. Takže pravidelně tak, jak se signatáři nebo i občané mě doloží a zasílají Benešové, paní Benešové, tak my jako instituce k tomu připojujeme. Podávali jsme teď několik podnětů na zahájení kárných žalob proti státním zástupcům, protože samozřejmě se oprávněně obáváme a nejen obáváme, my máme v tom praxi už několik let, že podněty na kárné řízení, které by měli státní zástupci řešit mezi sebou, tak se zametají pod koberec. Proto to předáváme paní ministryni spravedlnosti a věříme, že konečně začne něco dělat. Rovněž jsme požádali ministryni mluvčí manifestu a všichni signatáři, aby nás přijala a ať v krátkosti řekneme, co manifest dělá, co máme nashromážděno, jaké informace a jakým způsobem bychom mohli začít jako občanská veřejnost být vnímáni i ministryní spravedlnosti, eventuálně vládou a zákonodárci tak, aby se náprava začala co nejrychleji řešit. My se tu na jedné straně bavíme o dvou skupinách poškozených a těch, kteří právě tyto občany poškodili. Na jedné straně vykreslujeme občany, podnikatele, živnostníky, kteří byli poškození a potom politiky, státní zástupce, soudce, kteří je poškodili. Ale je to třeba i naopak, že můžete evidovat policisty, vojáky, státní zástupce, soudce nebo také politiky, kteří také byli kriminalizovaní, protože vadili zločineckému syndikátu a v nějaké formě se mu dokázali postavit a proto došlo k jejich kriminalizaci. Je to i naopak? Třeba evidujete takové případy? Ano, Vítku, vy jste mě neposlouchal, vy jste lajdačil, když jsem o tom mluvila. Já jsem tu, když jsem informovala, jak ty sekce začínají prostě vznikat a rozšiřovat se, tak je samostatná sekce, kde jsou politici, úředníci, policisté, státní zástupci, soudci. Protože aha, i v této oblasti už dneska máme ale podložené poznání, jak byli perzekuováni policisté, kteří dělali řádně svoji práci a při své řádné práci odhalili místo zločince, kterého měli nějakým způsobem šetřit, tak zjistili, že ten zločinec je vlastně nevinný a kolem něj státní zástupce, celá skupina tady těchto vysoce postavených osob v oblasti justice a orgánů činných trestních řízení vlastně vyrábí ten zločin kolem něj, aby se ho zbavili, protože jim překážel v něčem. Takže máme i tady takovou kauzu. Máme kauzu solárních elektráren, kde policista, svědomitý policista skutečně začal odhalovat nějaké nepravosti kolem solární elektrárny. Za touto elektrárnou byly vyšší zájmy, tím myslím zájmy politiku, státních zástupců možná a možná ještě výš. No tak ten policista ještě stále se tahá po soudech, protože byl obviněn, souzen, udělali z něho, já nevím, co všechno negativního a zničili mu život. Mám státního zástupce, prokurátora, který byl likvidován, protože poukázal na holandskou dražbu, že je to podvod zlodějna, tak najednou zmizel a byl mu zničen život a byl to určitě čestný, slušný, pracovitý prokurátor, státní zástupce s obrovskými znalostmi práva, s jeho výkladem a prostě odborník. A tak ho zlikvidovali. No tak šel z kola ven o soudcích, ti se ještě bojí přihlásit, ale už víme o soudcích, kteří byli likvidováni, protože na objednávku neudělali věci, které se po nich chtěli. No tak dochází pak k dehonestaci takového soudce. A ne vždy to ustojí, protože nemá, dejme tomu, takovou sílu, aby se dokázal opravdu tak vehementně bránit, že by se nebál k nám připojit. Jak jste si všimli, tak u signatářů máme nějaké čísla a je to občan poškozený státem a je to neuvedená identita.
Takže ano, jsou i takoví signatáři mezi náma, já je znám, já je prostě mám v evidenci, ale zveřejnit jejich jména se nyní opravdu obáváme, jak ten signatář, tak já, takže je to pro jejich ochranu. Takže máme tu sekci. Ano, já se omlouvám, to je právě ta selektivní paměť. Selektivní paměť, kdy jsem opravdu nezaregistroval přímo tuhle tu sekci. Právě člověk se zaměřuje právě na ty menší případy, spíš právě těch lidí, to znamená občanů, podnikatelů a tak dále. Ale máte pravdu v tom, že my jsme byli třeba překvapeni, protože s tím jsme do jisté míry ani nepočítali, že by taková sekce měla vzniknout. To prostě až vyplynulo, když se začali hlásit a říkají, počkejte, ale já jsem poškozený taky. Jo? Vy si myslíte, že jenom vy jste poškozeni na té vaší straně, že jsme, ale mě taky poškodili, já jsem byl policajt, já jsem byl výborný policajt, anebo řekne, já jsem byl prokurátor a byl jsem poškozený, protože jsem vadil, jo, v nějakém procesu, v nějaké skupině, nebyl jsem dostatečně poddajný na některé věci. Ano. Takže i zde se si myslím, že to je velmi důležité říct, že je ta druhá strana taky těch poškozených a pak musím říct, že ti, kteří ze strany těch státních zástupců, eventuálně některých soudců, vytváří tady tu možnost stíhat na zakázku, že to umí tak to udělat, tak nám vlastně ničí tu spravedlnost a ničí nám státní zástupce, kteří dělají bezvadnou práci, znají zákony, umí výklad zákonu, jejich provázanost, vědí, co je trestný čin, vědí jeho definici, čili nežalují jenom tak, aby zavzdušňovali soudy, tak tady tito slušní, poctiví a pracovití státní zástupci, které potřebujeme, protože společnost potřebuje takovéto lidi, tak ti jsou nějak upozaďováni a tady ti, kteří umí udělat všechno na zakázku na každou stranu, tak ti jsou vidět stále v médiích a stále vytvářejí nějaké vlny. Podívejte, kdyby státní zastupitelství skutečně fungovalo, tak by nemohlo dojít k tomu, že celá řada opravdu velmi závažných trestných činů, ať už to vezmeme od medializovaného OKD, čili nebo Musky, nebo privatizace Mototechny České Budějovice a další, které byly zameteny a stále se zametají pod koberec. To by přece nebylo možné. A nebo se zažalují tak špatně, že obžalují lidi, kteří s tím neměli nic společného, tam se pak 10 let tahají soudy a pak se řekne, no tak oni s tím neměli nic společného, oni prostě konali svoji práci a tím to končí všechno. Takže tamto selhání státního zastupitelství je tak obrovské a škody jsou tak neskutečné pro společnost, že opravdu je nutná ta očista v této oblasti. Je to zásadní. Plynule přejdeme k dalšímu případu, protože v rámci těch poškozených se jedná i o změny podmínek, které stát zakotvil v legislativě a které se potom měnily, protože před několika týdny se objevila nenápadná zpráva v médiích, že je Česká republika pravděpodobně ve vážném ohrožení, co se týče škod, které jsme způsobili investorům do solárních elektráren. Tento článek upozornil na možnost prohry v arbitráži, kterou vedou investoři do solárních elektráren s českým státem. Jaká je to pro boha zase další arbitráž a kolik hrozí, že Česko opět prohrajeme a za co vlastně? Možná bychom měli začít vytvořením chaosem v legislativě, zákony a podzákony, protože tady to vlastně všechno začalo, tady to vlastně všechno vzniklo. My jsme teď byli svědky téměř nenápadné kauzy nebo poněkud nenápadné kauzy 14,5 miliard v rámci mezinárodní arbitráže ohledně Diag Human. A chystá se tedy další arbitráž, o čem přesně pojednává a kdo ji podává? Tak ona se nechystá, ta arbitráž už běží několik let a je to skupina majitelů solárních elektráren, která podala žalobu vůči českému státu ve věci takzvané dodatečné solární daně. Zprvu to vypadalo, že to stát vyhrál, týká se to asi 2 nebo 3 miliard korun,
Ale to je ta úzká skupina, já nevím, asi 10, kteří to podali, ale samozřejmě, že to pak bude mít vliv i na ty ostatní, protože by se to týkalo i ostatních majitelů solárních elektráren. No a vypadalo to, že jsme to vyhráli. Já jsem někdy zaznamenala stanovisko ministerstva financí, že se před rokem, před dvěma, nedokážu si vzpomenout, že ten spor se vyhrál a že prostě ten stát nebude tyto škody těmto investorům uhrazovat. No a teď jsem zaznamenala takovou notícku, že to úplně tak nemusí být, že jsou nějaké arbitráže, které běží a snad ve Švýcarsku a že to může vypadat, že to tady tito stěžovatelé proti českému státu mohou vyhrát. Že to není ukončeno, ale že to vypadá, že to mohou vyhrát. Takže ministerstvo financí by mělo opačný problém, ne že jsme vyhráli, ale že jsme prohráli. A může se to týkat, a teď já nevím, 2-6 miliard, protože budou určitě načítat se škody, tak u Diag Human. Takže jsem považovala za nutné na to upozornit a udělat k tomu takovou menší analýzu, co to vlastně znamená. A tuto analýzu jsem předala, ten článek, který je de facto analýzou toho stavu, jsem předala předsedům klubu stran, parlamentních stran a s žádostí, ať seznámí s touto situací své poslance a poslala jsem to také nezařazeným poslancům, čili na podatelnu parlamentu, ať s žádostí, ať to nezařazeným poslancům podatelna předá. Takže jsem považovala za nutné upozornit poslance, že to nemusí být úplná legrace, tak jak to vypadalo před spoustou let Diag Human a další, kdy se bavilo o miliardě, o dvou, dneska se bavíme o 12 miliardách. A že to chce skutečně se tomu velmi vážně věnovat, protože do jisté míry jsme jako stát investory v některých oblastech skutečně se může brát, že byly poškozeny investice. A místo, abychom se postavili čelem, tak tu vytváříme další a další žbluňky, já tomu tak říkám nespisovně, protože jinak se to nazvat nedá, na které může český občan doplatit právě tím, že bude pak později, o mnoho let později u mezinárodních soudů platit pak škody, které způsobil těmto investorům. To jsou vlastně úroky, že? V počátku v rámci Diagumen se jednalo o 300 milionů a ostatní jsou úroky. To je to nejhorší. Ano, se táhne tak dlouho. Ale berte, že to vlastně ty mezinárodní arbitráže pak uznávají. Takže my se můžeme bavit o takových škodách, o kterých se nám nezná. A místo toho, abychom to napravili, protože tu nápravu jsem navrhovala již v roce 2012, náprava spočívala v tom, že jsem byla přesvědčena, že když stát něco prostě slíbil, tak to musí dodržet, protože se nedá ničit podnikatelské prostředí a nedají se znehodnocovat investice, to prostě nelze. A se měnily ty výkupní ceny za tu fotovoltaiku, že od roku 2011. Ale to jako, ne, tam já to vidím úplně jinak, jo. Tam byl, ty ceny byly stanoveny, nebo výkupní ceny byly stanoveny v rozporu se zákonem. Byly stanoveny vyšší, než zákon požadoval. Nastavil je regulátor, jo, energetický regulační úřad pod vedením pana Fišta, v té době tam byl pan Němeč, Trávniček, Krejcár, nastavili ceny vyšší. Tam jsou i teď, no. Ano, teď se vrátili všichni do vysokých funkcí, pan Babiš je tam zpátky dál, všichni ne, někteří jsou jenom jako poradci a někteří jsou v těch vysokých funkcích, ale jsou tam všichni zpátky. Takže nastavil ty ceny vyšší, než zákon vyžadoval. A já jsem požadovala, ať se to napraví, ať nejsou diskriminováni investoři, kteří nebyli připojeni do sítě, přestože měli elektrárnu hotovou, ať se v tom udělá skutečně pořádek a
ať dostanou všichni to, co ze zákona jim patří, to znamená návratnost investice plus fíčko, které uznává i Evropská komise, to je nějaký ten, nějakých pár procent, to nejsou ty tisíce procent, které vytvářejí zisk u některých fotovoltaických elektráren, ne u všech. Jo, někde skutečně jsou ti majitele v červených číslech a někde mají tisícinásobné zisky. Takže ta náprava spočívala v takzvané překompenzace, že jsme dali víc, než chtěl zákon, a udělat nápravu, a tím pádem by nedošlo k poškození investorů, nedošlo by k znehodnocení investic a všichni ti, kteří byli původně státem vyzváni, pojďte investovat do soláru, tak by nemohli říct, že byli poškozeni nějakou dodatečnou daní, protože ta dodatečná daň, to je ten kámen úrazu, který se teď řeší. No a neudělalo se nic, v roce 2013 se novela zákona o podporovaných zdrojích, se to tam nedostalo, nechtěli to tam, pak už to chtěla i Evropská komise, to byla ta kauza kolem, to byla ta kauza kolem V rámci ČEZu? To je další, ale Evropská komise rovněž poukázala na to, že v některých oblastech máme překompenzaci, že to máme napravit a že jinak nám nedají notifikaci. Takže to byla ta oblast kolem notifikací, bylo to podstatně později, rok 2015-16, to byly ty útoky dokonce z vlády, ze Sobotkovy vlády na mě jako na regulátora. Takže ta náprava tu byla požadovaná i Evropskou komisí, nejenom Vitáskovou. Bylo poukázáno na tuto překompenzaci, že platíme víc, než jsme měli dělat, to asi u soláru 162 miliard korun. Tak na to poukázal i Nejvyšší kontrolní úřad při kontrolách, které dělal, myslím, 2013-2014. Takže to byla celá škála, neudělalo se vůbec nic s tom. No a pak se divíme, že nás za podivné kroky, které mohou být, já neříkám, že jsou, já nejsem ten, který by to měl hodnotit, ale mohou být v rozporu se zákony, mohou být v rozporu s ochranou investic a pak se dostaneme k mezinárodním soudům a začneme platit, tak my zaplatíme, já to nedokážu ani kvantifikovat. Opravdu se může jednat o desítky miliard korun. Proto jsem to v této jednoduché analýze poslala poslancům a očekávám, že se tím začnou nějakým způsobem zabývat, že to nehodí zase do koše, aby se mohli bavit o tom, jestli Čapí hnízdo bude Čapí, anebo Vlaštovčí, já nevím. Chaos v legislativě, překompenzace, dodatečná daň, měnění podmínek pro vyplácení dotací za fotovoltaiku, zmatečné vyhlášky ERÚ, libovůle státních úředníků při přidělování licencí. To všechno vlastně tvoří takový koktejl diletenství, amatérismus státu, čili nejenom, že zaplatíme v desítkách let dotace za solární elektřinu, ale ještě případnou arbitráž za ušlý zisk těch, kteří se legální formou nedostali k těm dotacím, protože jim ERÚ a státní úředníci nepřidělili licenci pro jejich solární elektrárnu. Tak potom se opravdu nemůžeme divit, proč se elektřina zdražuje o desítky procent, proč abychom tahle svinstva zase zacvakali i my všichni, protože občan si tohle všechno nechá líbit a je vlastně nekonečným zdrojem příjmů pro politické šípry, lobbysty a v tomto případě i solární barony, je to tak? Ano, ano. Ale my musíme rozdělit, kdo solární baron je a kdo není. Jo? Solární baron není ten, který šel investovat skutečně s tím, že využil, já bych řekla, že skoro hambaté nabídky státu, protože byla hambatá, když nabízela takové podpory, které byly neskutečné, který šel využít tady těchto hanbatých nabídek a pustil se do té investice a pak byl, dejme tomu, za to perzekuován, ať už to bylo nějakými dalšími restriktivními kroky či mařením investice, že nenechali za nějakých zákonných podmínek tu investici dokončit a byly to investice miliardové, pak pro jistotu ty lidi začnou zavírat do vězení.
No ale pak tu jsou skutečně ti solární baroni a ti nejsou ani pořádně vidět. U soudu nikdo z nich nikdy nebyl a vyrábějí další, já bych řekla, zločinné podpory, ať už to je v biometanu nebo v jiných oblastech, kdy z kapes daňových poplatníků zase v projektech za miliardy korun budou dotovat nějaké jednotlivce. Takže to jsou ti solární baroni, to jsou oni. A můžeme jim říkat biometanoví baroni. Já jim říkám dotační baroni, ti, kteří nedokáží podnikat bez dotací. Ano, ano. A vůbec, ale, a vůbec jako nejsou vidět, jo? Oni, vy netušíte, že to je zrovna tento člověk, který se podílel na legislativě, že tam má někde elektrárnu a tam mu měsíčně spadne nějaký milion do kapsy. Tak je můžete taky zveřejnit, vy o nich určitě víte, ne? Tak... Možná by to byla další kapitola třeba v rámci těch vlastně věcí, kterým se věnuje institut, ale nevytázkové, ne? Podívejte, já si myslím, že občané mají dost tady těchto nálepek. Jo? Já nechci nálepkovat, já chci nápravu. Já chci, ať to přestanou dělat. Já chci, ať ti, kteří ubližovali občanům, jim přestanou ubližovat, zbalí si své saky, paky a odstěhují se a my si ten stát budeme umět s občanům opravdu asi řídit úplně jinak. Hovoří Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, vaším průvodcem dnešní večer je Svobodný vysílač, od něhož vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme v posledním vstupu našeho pořadu, našeho programu. Příjemný poslech. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové nás provází dnešním večerem, od mikrofonu vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači a nebo na mém YouTubeovém kanále a my si povídáme jednak o manifestu občanů poškozených státem i o solárních elektrárnách a o případné arbitráži, která už probíhá a která hrozí vzniknout opravdu astronomickými částkami, které zase bude český stát platit po kauze Diag Human za 14,5 miliardy, které také budeme platit na arbitráži. Jak vidíte, mimochodem ceny elektřiny v příštích letech, protože váš institut podal stížnost na ústavní soud ohledně navyšování ceny elektřiny ve spolupráci s několika stranami a hnutími politickými. Za rok 2018 ta stížnost byla podaná v roce 2019 minulý rok, ale určitě si pamatujete, jak jsem malinko pesimisticky předpovídal, že to vyšumí do ztracena. Nestalo se tak nakonec, nebo jak to vidíte tak teď v rámci té stížnosti? Tak podívejte. Já to jenom doplním. Nebylo to s politickými stranami a hnutími, bylo to s parlamentními politickými stranami, čili poslanci podávali ústavní stížnost na tyto ceny, kterou jsme my jako institut tak připravili. A já si myslím, že to je automaticky tak parlamentními politickými. Já jsem chtěla doplnit, že to byli poslanci. Jo, že, jasně. Jo, takže ústavní soud zamítl podnět poslanců. No, ať si to pěkně umíme zařadit. Takže se musíme podívat, že zákonodárcům ústavní soud zamítl jejich ústavní stížnost. Je to legitimní. Nicméně ceny energie jsou a byly vyšší, než mohly být, tak jak sám regulované ceny, tak jak sám regulační úřad sdělil, že je mohl nastavit nižší. Dobře, tady jsme prohráli. Nicméně pokračujeme dál. Zrovna dneska, když máme vysílání, tak jsme podali dvě žaloby. Podali jsme dvě žaloby na Ministerstvo průmyslu a obchodu, protože odmítlo nám sdělit podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím, jak byli poškozeni občané právě konáním energetického regulačního úřadu, který dle ministra průmyslu a obchodu Havlíčka a dokonce i podle slov pana premiéra, jejich přední představitelé vycházeli vstříc s regulovaným subjektům a poškodili spotřebitele. Takže my jsme chtěli, o kolik byli spotřebitelé poškozeni a jakým způsobem budou odškodněni a kdy. Protože se může jednat skutečně o miliardy korun. To jsou tady ořáchlí, když ani nerespektují 106. Oni jako nám odpovídali, že nám to nemůžou sdělit a prostě, že je to tajné a píská, nevědí a prostě takové opravdu trapné výmluvy. Takže my jsme dnes jsme podávali rozsáhlé dvě žaloby na toto odmítnutí informace, protože je to veřejný zájem a je ve veřejném zájmu občanů a všech spotřebitelů energetických
energetického trhu, aby byli informováni, jak byli poškozeni a jak budou odškodněni. A v případě, že to není pravda, že jsme nebyli poškozeni a že jsme nebyli a tím pádem nemůžeme být odškodněni, tak pak se musíme zabývat, co to na tom ERÚ proběhlo. Proč tam odešli tři členové rady? Je to politický zásah? Byl to zásah ze strany politiku do funkčnosti nezávislého úřadu? Takže to, tuto otázku my neumíme zodpovědět, protože to ví jenom pan premiér, anebo to ví pouze pan ministr průmyslu. A proto jsme se obrátili rovněž s žalobou na Evropskou komisi. A ta žaloba byla přijata. Teď v lednu jsme dostali potvrzení, že ji přijali a začínají šetřit. Zda není energetický regulační úřad řízen politicky, zda není řízen nějakými skupinami. A toto šetření, jestli odpovídá stávající činnost energetického regulačního úřadu skutečně pravidlům a zákonům nejen unijním, ale především unijním a následně českým, tak to šetření bylo zahájeno. Uhum. Takže tak toto jsme udělali pro občany, protože jsme stále přesvědčeni, že energetický regulační úřad má plnit funkci na energetickém trhu a pokud ji neplní, tak je zbytečný, tak ať tam není. Protože když vezmete, tak dneska za regulátora chodí jednat poradci, on ani na jednání údajně nejde, takovou mám zprávu, že bylo jednání na ministerstvu průmyslu a obchodu a že místo ERÚ tam přišel poradce, no údajně pan Němeček. No. Aha, tak už jsme doma, jasně. To znamená, že my jsme vlastně také poškození tím energetickým regulačním úřadem. Samozřejmě, protože ty ceny, které oni nastaví, jsou povinné, ty musíme platit, pokud odebíráme energii. Takže jsme se nevzdali a znovu jdeme touto cestou, protože my chceme, aby vymahatelnost práva a spravedlnosti, o kterou bojujeme v manifestu, abychom měli podloženo, jestli funguje ten stát v této oblasti nebo ne. Já se obávám, že mnohdy nefunguje. Pojďme se podívat i na další způsob fungování spravedlnosti nebo vymáhání spravedlnosti a tím do jisté míry se protkává i ta naše záležitost, která vlastně prochází jako leitmotiv celým naším pořadem a to jsou občané poškození státem. Podívejme se na skandální kontrolu podmínek věznění doktora Davida Ratha v Teplicích státními zástupci. S Davidem Rathem jsem mimochodem vysílal 4-dílnou sérii pořadů na Svobodném vysílači, ve kterých jsme se pokusili zmapovat kompletní kauzu a většinu důležitých souvislostí, které se jeho kauzy týkaly. Odehrál se to samozřejmě ještě předtím, než ho mafie povolala do lágru, kam musel nastoupit v Teplicích. Nicméně chrabří státní zástupci nařídili kontrolu a objevili, že David Rath považte nosil džíny a měl dokonce zdravotní matraci, kterou si uhradil sám a která mu byla povolena. Co myslíte, že motivovalo státní zástupce k takovéto kontrole? Je to nenávist k osobě Davida Ratha, je to šikana, politické zadání, ponižování, psychické deptání Davida Ratha. Co podle vás motivovalo státní zástupce k takovým krokům, neuvěřitelným krokům? To jsme vlastně nikdy nezaznamenali. Tak podívejte, institut teda mým jménem, jsme k tomu napsali, dokonce to vyšlo na české justici, takový článek, ještě dřív, než pak se k tomu vyjadřovali i různí odborníci, ze kterého jednoznačně vyplývalo, že se obáváme, protože institut je ochrana lidských práv a svobod, že se obáváme, že se jedná o šikanu doktora Ratha ve vězení, že jsou poškozována jeho práva, protože i vězeň má právo být nešikanován přinejmenším. A tento článek jako pak byl doplňován, ne teda k tomu článku, ale pak jsem začala zjišťovat další a další analýzy a pochybení státních zástupců v této oblasti nebo obavy z pochybení. No takže my jsme opravdu důkladní a asi před 10 dny, protože bychom příští týden měli dostat stanovisko, jsme podali podle zákona 106 o svobodném přístupu k informacím na paní ministryni Marii Benešovou dotaz, který měl nějaké 3 oblasti a dotazujeme se, zda státní zástupci porušili zákon,
při kontrole ve vězení vězně doktora Ráta. My se obáváme, nebo obáváme, my se domníváme, že ho porušili, takže se dotazujeme, zda ho porušili, a když ho porušili, tak chceme vědět, kteří státní zástupci porušili a jestli na ně bylo, jestli je s něma zahájeno, nebo bude zahájeno, nebo proč není zahájeno, kárné řízení a trestní stíhání. Protože jsme opět přesvědčeni, že i privilegovaná skupina státních zástupců nemůže z vězně udělat pro následovaného člověka i ve vězení. Já chápu, že ho chtějí zlomit, já chápu, že by byli rádi, kdyby už nikdy nemluvil, protože by se mohlo znovu prošetřovat, jak to, že nebyli stíháni ti další, ti, kteří z takovýchto transakcí peníze pobírají. Takže tím mám na mysli některé politické strany, které by mohly být do takovýchto věcí zataženy, protože i Vrabci na střeše se baví o tom, jak některé politické strany jsou financovány, takže je to skutečně jako velmi závažná věc, která se nedořešila. A čekáme teď na tu 106, co nám paní ministryně odpoví, a pokud zákon porušený byl, tak skutečně musí být přece státní zástupci za toto zneužití pravomoci, za šikanu vězně, který už je tak jako tím největším trestem, který ve společnosti máme, že je uvězněn, tak přece musí být potrestání, a nejenom tím, že je slíknu z taláru. Oni zneužívají moc, aby toho člověka zničili. A my nepotřebujeme, aby, když si odpíká trest, a já teď nebudu hovořit zasloužený, nezasloužený, to není naše parketa, ale když si vězeň odpíká trest, tak by se měl vrátit do společnosti s tím, že může dále pracovat, že je zdravý, než že se vrátí invalida, než že nemůže pracovat a že zůstává opět na nějakých sociálních nebo nějakých dávkách a je to zátěží pro společnost. Čili to, co státní zástupci teď předvedli, tak zůstává rozum stát a my to nenecháme takto, to si můžete spolehnout. My se budeme bránit jako institut ochrana lidských práv a svobod i proti této šikaně občanů ve vězení. Protože to byl velký exces tohle, skutečně to přesahovalo všechny rozumné meze, kterých jsme se domnívali, že jsou státní zástupci schopní. Pojďme se podívat ještě v rychlosti na další. Já bych to ještě doplnila, jo? To vám pak zůstane stát, nebo padne na mysl, tak oni kontrolují, já nevím, Rátovy trenky, a na druhé straně tu skupiny zlodějů vykrádají rodinné domky jak na běžícím pásu. Ano, oni nejsou schopni, tak ať státní zástupci, proč neskontrolují policii, proč ještě ta skupina řádí, jak je možné, že je nechytli, jak je možné, že se zasahuje do toho nejintimnějšího prostředí, což je váš domov. Takovýmto neurvalým způsobem a den ze dne pořád je z toho vlastně téměř seriál a tam státní zástupci nezasáhnou, tam je to nezajímá, že jsou občané poškozováni. To víte, to jsou poměry v České republice, které opravdu občan, běžný občan, který je poškozený tímto vším, nikdy nepochopí. Pojďme se podívat ještě v rychlosti na další téma. Co říkáte na zvolení doktora Stanislava Křečka za ombudsmana České republiky? 91 hlasy poslanců a následné výhrůžky milionového chlívku, který svolává jakési demonstrace do Prahy kvůli tomu, prostě byl zvolený někdo, koho chlívkaři neprokádrovali jako vhodného kandidáta, tak místo respektování této volby jdou zase pořvávat do ulic. Přijde vám to skutečně ještě jako stále jako demokracie? Tak demokracie tu už dávno není, to všichni víme. Nicméně ombudsman a jeho úřad. Já jsem přesvědčena a opravdu, kdyby stát fungoval, ale úplně ve všech oblastech veřejné správy, justice, tak nepotřebujeme ombudsmana, jeho úřad a já nevím 200 nebo kolik tam je 300 zaměstnanců. Tak to nepotřebujeme. Bohužel nefunguje. Ten stát, který si my občané platíme, nefunguje. Tak je ombudsman. A pan Křeček je osoba, která je uznávaná, je znalý té problematiky a mě vůbec nevadí naopak, že byl zvolen on. Z těch kandidátů, kteří tam byli, tak skutečně, kdybychom měli tu možnost jako občan, jako spolek, tak bychom dali hlas panu
Křečkovi. Čili to je za náš institut a já jsem přesvědčena, že svoji práci bude dělat v mezích kompetencí se snažit dělat dobře. Nicméně já jsem stejně to někde uváděla, že jsem názoru, nebo z mé názoru, jsme to probírali v institutu, že by lidé, kteří pracují u ombudsmana, nebo i ombudsman, měli být vybíraní nikoli z politických kruhů, ale že by to měli být lidé, kteří jsou apolitičtí, a že by měli pocházet z různých spolků, které se o lidské práva a o jejich zajištění, o veřejné práva, protože veřejné a lidské jsou hodně spojené, ale veřejné práva, kteří se o to zajímají. A já dávám příklady různých spolků, které jsou ale nefinancovány ze státního rozpočtu, kde jsou odborníci, právníci a je vidět, že se zajímají o ten veřejný o ten veřejný život, o občany. Takže si myslím, že tam by měla být tato parketa a také pak zaměstnanci těchto úřadů by měli takovýmito spolky projít a že by měli tu empatii k těm lidem podstatně větší. Pan doktor Stanislav Křeček se vyjádřil, že bude snižovat stav nebo počet advokátů, právníků, kteří se věnují lidskoprávní agendě, protože institut ombudsmana je soustředěný a měl by se prioritně zajímat o starosti běžných lidí, se kterými se obrací na ombudsmana, nikoli politickým zadáním v rámci lidskoprávních aktivit. To znamená těmi věcmi, o které se zajímá institut, ale věcmi by se měl zabývat takovými, o které se zajímá běžný občan. Jo. Takže to bych kvitoval jako velmi dobrý krok a byl to takový signál, který pan doktor vyslal už na začátku jeho působí, ještě než vlastně nastoupil do toho úřadu, tak vlastně vyslal takovýto signál a já jsem ho opravdu kvitoval a jsme to sdíleli na stránkách Svobodného vysílače. My jsme s tím měli dokonce i rozhovor, já jsem ho vedl v roce 2017, když figuroval ještě jako zástupce ombudsmanky Jany Šabatové. Já to kvituji opravdu s velkým nadšením, respektive uspokojením a o to více, když to vyvolalo takovou neskutečnou vlnu nenávisti, opravdu peklo pravdolásky, které to vyvolalo jeho zvolení. Proč myslíte, že taková vlna nenávistí vůči němu jaksi začala? Ne, já tomu opravdu nerozumím, protože nevím, co mají milion chvílek společného s ombudsmanem. Já jsem nikde nezaznamenala jejich zájem o ochranu lidských práv a veřejných práv. Tím myslím, ale oni kecají do všeho třeba i do Rady České televize Já si myslím, že oni mají zájem úplně jiný. Oni mají zájem rozvrátit některé oblasti státní správy veřejného života a jinak tomu nerozumím, protože já nevím, do jaké míry se zabývali činnosti ombudsmana, že se jim to tentokrát nelíbí. My třeba jsme dostávali a dostáváme podklady, které jsme třeba i doporučili, ať se obrátí na ombudsmana, ten stěžovatel, nebo jsme dostali podklad, že se už na ombudsmana obrátila, že prostě se tím vůbec nezabývali, takže my jsme v nějaké formě malinké informace máme a nejsem si vědoma, že by milion chvílek nějaké informace v takovéto oblasti vůbec měl a analyzoval. Takže nechápu jejich útok na pana Křečka, to je prostě nesmysl. Nechápu to, neumím definovat. Abychom si to zrekapitulovali, rapidně stoupají ceny za energie, to znamená elektřina, voda, teplo, stoupají ceny potravin, stoupají nájmy v obecních, ale i v soukromých bytech, astronomické ceny za samotné byty jsou pro většinu takřka nesplatitelné. Kde si jsem dokonce zaznamenal zprávu, že mladí dnes mají v průměru 2 až 3 hypotéky, na půjčky je dnes těžší vůbec dosáhnout s průměrným platem, ale největším problém chlívkařů a dalších skupin pravdolásky je doktor Křeček. O čem to vypovídá? No, oni v podstatě fakt nikde nebydlí nebo žijí na Marsu, nebo já tomu fakt nerozumím. Jo? Podívejte. A nebo Zeman v Číně ještě, to je taky další problém. No, podívejte, jejich jako směr, nechápu, neměla jsem možnost s něma hovořit, abych to pochopila, já ráda pochopím i jiný názor, nemusím ho, já nevím, sdílet, ale ráda bych ho pochopila a to se mně prozatím nepodařilo, takže se k tomu neumím vyjádřit.
Dokonce chlívkař Harold dokonce jde ještě dál a žádá označovat nevhodné kandidáty v souvislosti s volbou do Rady České televize. To opravdu, kde to jsme, to je něco neuvěřitelného. Ale například šéfka UNICEF České republiky Pavla Gomba, kde si na jakémsi serveru hořekovala nad tím, že prý Češi začali být hrdí na svou nenávist, děti v Africe by prý nechali umřít a že neziskovky jsou teď prý nepřátelé. Jenomže když pohledneme na nedávno zveřejněný projekt Člověka v tísni a Českou rozvojovou agenturu, respektive jeho financování. Například v tomto projektu regionální ředitelka, jo, za 300 300 korun během 4 měsíců, což vychází zhruba na 77 000 korun měsíčně. Ředitelka mise za 678 900 korun, asistent za 418 200 korun za pouhých 13 měsíců. Tak se potom nedivme, že když vidíme, že se nám tu na jedné straně raketově zvedají ceny snad u všeho, co jde, soudy nic nedělají v rámci stížností na ústavní soud ohledně těchto cen energií, potraviny přes energie, po ceny za svoz komunálního odpadu a nájmy. A na druhou stranu se z našich peněz platí takové vyžírky, že politické neziskovky lidi prostě dráždí a nesnáší je. Navíc se v tomto případě jednalo o projekt v Moldavsku za úhrnem za 13 milionů. Z českých peněz a takových projektů jsou stovky. K čemu my potřebujeme pro boha takovéto projekty? Jo? To potom člověku zůstává opravdu rozum stát. Tak podívejte, v této oblasti mě zklamal pan premiér Babiš, který než se dostal do vrcholných politických funkcí jako premiér, tak měl svalnaté řeči, jak neziskovkám nedá nic. No a teď, když se podíváte, tak neziskovky dostávají ze státního rozpočtu, vybrané neziskovky, ano, dostávají ze státního rozpočtu podstatně víc, než dostávali dříve. Takže to je zaprvé, tomu se nedá rozumět. No a pak tu máme občany, kteří jsou státem poškozeni a skutečně silně poškozeni a ti nemají dostat nic. Takže já vím, kde na to vezmeme, až někdo bude říkat, a kde na to vezmeme, abychom odškodnili občany. Já vím a mám to sepsáno, kde na to vezmeme a skutečně na to máme. Ale nesmíme financovat tady to, co jste vy například uvedl, takovéto projekty a nesmíme financovat politické neziskovky a musíme se na ty neziskovky podívat taky trošku z jiného úhlu pohledu, protože každá nezisková organizace by podle mě měla žít pouze z daru, ale ne ze státního rozpočtu. A speciálně hovoříme v těchto případech o politických neziskovkách, protože standardní neziskovky, které se zabývají sociálními záležitostmi a tak dále, takže samozřejmě o tom vůbec není řeč. Mimochodem, jenom doplním, že název této smlouvy Člověka v tísni za 13 mega zní, a teď dávejte pozor, konzultace za účelem koordinace, synergie, implementace, iniciativy, negace, duplicity, diseminace. Zkuste po mně opakovat, jo. To nejde. Já jsem na ty dotace alergická, ať už to je dešťovka, nebo ať to je tady tyto neziskovky. Prostě to jsou peníze, které se vykrádají de facto ze státního rozpočtu a nikdo nesouhlasí s občanů, aby se takovýmto způsobem utráceli. Prostě to jsou peníze, které mají jít ve společnosti občanům zpět, ale ne tady tímto mrháním to, co se předvádí, protože to je mrhání peněz. To je mrhání. Já nevím ani na konci, co znamená ta diseminace. Inseminace bych věděl, že tam mají nějakého plameného býka v Mongolsku, kterého chtějí zachraňovat z tísně, jo, třeba nějakého rozvojového býka. Ale diseminace nevím tedy. Nevíte, co to je diseminace? Ne, nevím. Nebudu se pokoušet. Nejsem tak chytrá. Tak fajn. Každopádně my jsme si povídali o manifestu občanů poškozených státem, který vlastně protkával v různých částech a segmentech našeho rozhovoru celý náš dnešní večerní program. A povídali jsme si také i o dalších aktuálních společenských událostech, které řeší Institut Aleny Vitáskové v rámci tohoto manifestu. My vám samozřejmě budeme držet palce, jako ostatně každý rozumný člověk by vám měl držet palce a podporovat vás. Můžete samozřejmě zavítat i na tento webový portál, respektive webovou prezentaci. Manifestu občanů poškozených státem. Ještě bychom měli na závěr znovu zopakovat název toho webové stránky. Tak je to www.manifestiav.cz.
www.manifestiav.cz je web, který můžete navštívit a můžete buď se stát signatářem, pokud se cítíte být poškozeným, můžete také popsat vaší kauzu, anebo můžete se stát pouze podporovatelem tohoto manifestu uvedením vašeho jména, samozřejmě bez adresy. Tam nehrozí, pokud se třeba někdo obává, že by jeho jméno mohlo být jaksi někde zveřejněno, tak to se určitě obávat nemusí. A pak máme ještě ten podpisový arch, který je v písemné podobě, mohou si ho vytisknout. Na tom podpisovém archu jsou ve dvou sloupečcích, je tam 40, vlastně v každém sloupečku je 20 řádků a tam stačí podpis, pokud je čitelný, anebo Hulkovi jméno, například Vytázková k tomu podpis. A tento arch nám pošlou vyplněný pak na adresu institutu Aleny Vytázkové, zapsaný spolek, Záhřebská 30/154 120 00 Praha 2 Vinohrady. A tam jsou, tam je to de facto zcela anonymní. Když se budete ptát, proč nechceme a nejsou petiční archy, kde se musí uvádět celá adresa, já nevím, snad i občanka. Takže to nechceme z jednoho prostého důvodu, protože petiční archy jsou k ničemu. I když tu petici přednesete, já nevím, petičnímu výboru, ministrovi, který řekne, že se tím bude zabývat, tak je to jenom těch pár vteřin v televizi, kdy se ukáže, že přebírá petiční arch a tím celá petice končí. Nesetkala jsem se ještě, že by se některá petice skutečně řešila. Takže my chceme jenom mít tu podporu občanů, bude nás 100 tisíc, 200 tisíc, milion, 3 miliony, já nevím, jak se to nazbírá. A podle toho pak budeme mít sílu a budeme si klást podmínky těm, kteří nám mají sloužit, to znamená politikům. Přesně tak, to musíme neustále opakovat těm, kteří nám mají sloužit, tak kteří jsou v podstatě naši zaměstnanci. Ano. Alena Vytázková, předsedkyně institutu Aleny Vytázkové, byla naším dnešním hostem. My vám, Aleno, děkujeme za dnešní povídání a budeme se těšit někdy příště na Svobodném vysílači. A samozřejmě budeme i rádi, pokud budeme moct přivítat některé signatáře, kteří se budou ochotní podělit i jaksi pořadem na popisu jejich kauzy, jak oni se cítí být poškození státem. Budeme rádi, když je ty příběhy budeme vysílat. My samozřejmě technicky projednáváme i interně tyto záležitosti. Posluchači se mohou těšit i na některé případy, je to tak? Ano, je to tak. Mm-hmm. Signatáři budou připraveni k tomu, aby vysvětlili, proč se stali signatáři. Není to vždycky jenom ta osoba, která je sama poškozena, ano, ale nechce, aby má ze svého okolí nebo z dalekého okolí, ani to nemusí být rodina, případy, kdy vidí, jak to funguje, zná ten systém fungování, poškozování občanů. Takže jsou tam i tady tito občané a ti taky rádi se svěří, proč se stali signatáři, proč do toho šli a proč chtějí nápravu. Hovoří Alena Vytázková, děkujeme ještě jednou paní Aleno a těšíme se příště. Já se také těším. Posluchačům přeji skoro už končící zimu a budu se těšit na příští povídání. Děkuji pěkně. Ještě uvidíme, jestli nám ten úsměv opravdu neochladne. Tak, tento i ostatní pořady si můžete stáhnout na Svobodném vysílači na naší webové stránce anebo zavítat na YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio Tapin Radio a tady si také můžete ten pořad poslechnout, samozřejmě ho i nazdílet na sociálních sítě anebo samozřejmě kliknout i na tlačítko odebírat, což vám doporučujeme, tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběrateli tohoto kanálu a tím nezmeškáte žádnou z premiér Svobodného vysílače studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký zbytek večera. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.